všechny přednosti vody. Průzračný úsměv, plynulý pohyb, hlas čistý a kroupivě zpěvný. No, když se koukám zpátky na ten život, který jsem žila předtím, než jsem zůstala na vozejku, tak musím říct, že byl hodně rychlej. Hodně jsem se toho snažila stihnout a taky stihla. Ale myslím si, že určitým způsobem mě ten vozejk, jak se říká, usadil doslova, ale i trošku zpomalil. Já jsem se zranila při pádu na koni, zlomila jsem si páteř a porušila míchu. A vlastně zůstala jsem ochrnutá od kyčlí dolů, což je to teďka asi 4,5 roku zpátky. Úraze samozřejmě nejvíc mi pomohla rodina, hlavně teda ségra, která byla se mnou furt v nemocnici a tak to se mnou celý prožívala. Myslím si, že se jaký hodně zkusila, že to nebylo pro ní jednoduchý. A hodně mi taky pomohla i ta práce, že jsem věděla, že se budu moct vrátit zpátky, že budu moct vykonávat tu funkci, kterou jsem dělala předtím. A asi sport. Sport je taky taková moje psychoterapie, kterou praktikuju doteďka. Poměrně záhy jsem si uvědomila, že asi to bude teda pěkný průšvih a že to nebude nějaká chřipka, že to se mnou bude dlouho. A naděje umírá poslední. No. Já furt jsem ještě nad sebou nezlomila hůl a snažím se rehabilitovat a snažím se jakoby z toho těla dostat furt maximum, aby se regenerovalo a třeba něco se vrátilo zpátky. Náplní mojí práce tady na ambasádě je vlastně pracuji tady jako zdravotní sestra. A je to spíš hodně podobný praktickému lékaři tady u nás v Čechách, jak lidi znají. Takže sem chodí děti na očkování, preventivní prohlídky, plus i dospělí samozřejmě sem chodí na preventivní prohlídky. Děláme tady očkování a další věci. Dobrý, ale já. Připravená? Ano. Pane, v pohodě. Na ambasádu jsem se vlastně dostala náhodou, protože jsem dělala předtím 4 roky ve vojenské nemocnici, klasicky sestru u lůžka. A před státnicema mi kamarádka řekla o tom, že na ambasádě hledají sestru. A tenkrát jsem vůbec neměla jako hlavu na to, abych přemýšlela o tom, že půjdu někam na pohovor. Nicméně kamarádka mě tak jakoby přemluvila a tak jsem poslala životopis a ještě před státnicema jsem šla na pohovor. No a vyšlo to a od té doby vlastně to už je teďka 5 let, tak tady pracuji jako zdravotní sestra. Jak tady na ambasádě na to zareagovali, když se mi stal úraz? To bylo úžasné. Já jsem od nich měla od začátku velkou podporu. A nejen teda od Američanů, ale i od českých kolegů, který hned po tom úraze samozřejmě se zajímali a posílali mi jako kytky a zprávy a strašně mě podporovali v tom, abych se vrátila zpátky. A musím teda říct, že jsem měla hrozný štěstí, že jsem v době toho úrazu vlastně pracovala už tady. Protože ten přístup tady od mého zaměstnavatele byl jako úžasně vstřícný a i sami přicházeli s nápadama, co by třeba mi ještě mohli přizpůsobit, protože já samozřejmě na začátku taky to pro mě bylo nový, že jo, najednou jsem si sedla na vozejk a neřešila jsem některé věci a oni i sami si vyhledali různé jako vyhlášky a spolupracovali s Washingtonem, kde přímo mají jakýsi oddělení, který se stará o to, aby veškeré budovy byly právě přístupní i lidem na vozejku. A sami vlastně ten plán toho, jak tady udělat tu rampu a jak třeba přestavit tu koupelnu se záchodem, to vlastně udělali oni sami a je to perfektní, je to jako, užívá se to úžasně. If you would like to say something more about myself, and it's kind of silly of me to ask, but that's... Well, it's, you know, I've been here a year,
And it's been great working with you. You're a terrific asset, not only to the health unit, but the entire embassy community. You take care of those who are far away from home, and having this health unit, having you here and having our health unit team really makes a difference to our embassy employees. Mm-hmm. And I really appreciate it. You're great, you're wonderful, you're an excellent athlete, you're funny, you're hardworking. I can't say enough I will great turn things red. About you. Yeah, that's crazy for me to translate anyway. Takže Dale teda mě jako hrozně chválil, až se z toho červenám. Říkal, že ambasáda je ráda, že tady vůbec český zaměstnance celkově mají a asi jsou rádi, že to mají mě. A co říkal je, že vlastně ty lidi, kteří tady pracují, tak vlastně jsou pryč z domova. A když se jim stane nějaký zdravotní problém, tak samozřejmě je dobrý, když je tu někdo, kdo taky umí jazyk a dokáže jim pomoct se trošku orientovat v tom českém systému zdravotnictví. No a takže prej dělám to dobře. No a říkal ještě, že jsem vtipná a že jsem dobrý atlet. I před úrazem jsem sportovala. Rekreačně jsem běhala, jezdila na kole a plavala. A i po úraze jsem se vrátila ke sportům a zkusila jsem toho víc, abych tak věděla, co by mi nejvíc sedělo. Začala jsem plavat už v Kladrubech. Tam to plavání mi zůstalo, protože to je věc, která je výborná, je to dobrá rehabilitace, je to i v rámci té mojí přípravy vlastně na kajak. A mám kolo, takže jezdím na kole a hlavně ten kajak. No. Je fakt, že jsem měla možnost se na tom kajaku podívat už i za hranice. Díky tomu, že sestra bydlí v Austrálii, tak jsem mohla přes Vánoce strávit v Austrálii a tam teda jezdit i na kajaku. Byla jsem i v Penritu na olympijském kanále. Takže to byl velký adrenalín, to teda byla legrace. Mám trenéra, jezdí se mnou Pavel Janda, což je bývalej taky olympionik, který teda jezdil na divoký vodě a tu do dneška miluje. A myslím si, že když vyrazíme pádlovat na hladkou vodu, kde ten trénink je takovej trošku monotónní, že člověk jezdí, aby najezdil kilometry, tak trochu prská. Myslím si, že ho to jako úplně nebaví, ale je taky rád venku a je to taková jako docela zábava pro nás. Jestli má slečna Marie talent, no tak určitě ten talent má, že jo? Protože kdyby ho neměla, tak by asi seděla jenom doma na gauči, že jo? Tak tam si dokáže jezdit jako na vodě a jezdit i na závody, že jo? Ale talent rozhodně má. Já jsem v květnu nějakým zázrakem skončila druhá na mistrovství světa právě v tomhletom rychlostním kajaku. A byla to úžasná zkušenost, protože to byl pro mě velký první závod. A setkala jsem se tam i s holkama z Austrálie a z Německa a z Kanady. A měla jsem i docela radost, že jsem porazila Australanku, která mě přijde, že celou sezónu, kdy my tady máme zimu, tak ona si tam mohla pádlovat v teplíčku a byla až na třetím místě, tak jsem měla takovou trošku sobeckou radost. A ráda bych ještě na mistrovství se dá příští rok. Já a voda, to je prostě velká láska. Na vodě se cítím jako doma, víc než na souši. A když jdu na tu vodu, tak to ze mě smeje takový ty každodenní stresy a bolístky a načerpám hroznou energii na vodě. Určitě to je svým způsobem svoboda, že jo? Protože nejenom svoboda toho pobytu teda jako venku, ale i svoboda toho, že vlastně ten člověk v tom kajaku si vlastně připadá jakoby normální člověk, že jo? Protože člověk ze břehu nepozná, že ten člověk je handicapovaný. Dopředu, já budu parkovat za tebou.
jak handicapovaný člověk to může dělat. Tam není žádný omezení. Samozřejmě, já třeba mám to veliký štěstí, že mám zachovalý trupový svalstvo, takže mám poměrně dobrou ten set. Člověk, který třeba je postižený o něco víc, tak musí mít speciální sedačku, která je samozřejmě vyšší a asi by měl i trošku jako být stažený v tom trupu. Takže já myslím, že je to o tom, aby člověk, když opravdu by tohleto chtěl dělat, chtěl by trávit čas venku a ještě se přitom jakoby dobře prohřát, udělat něco dobrýho pro svý tělo, tak se meze nekladou. Asi nejnáročnější finančně je ta loď. Tato loď, která je vlastně schválená od International Canoe Federation i na mezinárodní závody, stojí asi 2 500 euro. Plus k tomu pádlo, takže to je asi taková jakoby největší položka. Zatím teda v Čechách máme jenom jednu loď, což je tato moje, kterou jsem ochotná samozřejmě komukoli půjčit, ale ta jako prvotní investice je poměrně veliká. Pak už se to dá všecko nějakým způsobem pytlíkovat, jak se říká. Co stíhám kromě sportu a práce? Moc toho není, ale snažím se udělat si čas ještě úplně sama na sebe, což znamená, že se snažím trošku se v tom rychlém dni zpomalit a být sama se sebou a třeba si něco číst a zkouším malovat, což mi teda přijde úplně úchylný, protože já jsem nikdy neuměla malovat, nicméně jsem narazila, nebo dostala jsem krásnou knihu, která říká, že každý člověk se může naučit malovat, takže se snažím zprovoznit svoji pravou mozkovou hemisféru a třeba se naučit i malovat. Mám přítele, už dlouho, už několik let. Můj přítel je Scott, tak se taky jmenuje, Thomas Scott. A je to úžasný člověk, je to můj nejen partner, ale i nejlepší kamarád v jednom a mám teda v tomhle tom veliký štěstí, protože nás nerozdělil ani ten úraz a naopak si myslím, že ten náš vztah trošku i povyrostl a se dostal do nějaký možná i lepší a kvalitnější dimenze. Co jsem se sama naučila a čemu teda teďka věřím a mnohokrát se mi to i osvědčilo, že člověk je to, co si myslí, že je. A myslím si, že to, jak sám sebe vnímá, tak samozřejmě vystupuje i v kontaktu s těma ostatníma lidma. A to, co vyzařuje, tak to taky dostává zpátky.